Jebeti? Díváme se na všechny možné thrift shopy, second handy a budeme tam hledat jak věci na profit, které se dají resellovat, tak věci pro sebe, pro mě, pro mýho kámoše Sinclaira. Sledujte na celý vlog, protože můžu ti říct, že tam máme dost libový kousky. A jako vždy, nezapomeň dát odběr na tenhle ten kanál, like a komentář a sleduj naše Instagramy. A je čas se podívat na to, co jsme dneska potriftili, co jsme nakoupili tady v Sekáči ve Phoenixu, Arizona. Takže, follow me. Follow me. Tra-ta-da-da. Takže asi nejlepší zastávka byla naše vůbec první zastávka, která... To bych chtěl vyzkoušet, to Traviskovo pití, to mě zajímá, jak to chutná. A byla Cheapskate. Fuj, tak to je ugly jak kokot. Fuj. Prostě Jordan, vole, potažený džínama. Tohle vypadá je dobře. Tam jsme kopnuli Blake Griffin jedničky, asi 5 let stará bota, v super stavu, za 130 dolarů, to znamená, nevím, nějaký 2600. Kam nebudu koukat sedm, jak ty piča. A dokonce moje size, takže uvidím, možná si je nechám, možná prodám. Čau, máte. Dokládně come up. V tom stejném obchodě jsme koupili tady ty midi, za 60 dolarů, velikost 44, mají pár creases, ale myslím 60. si, že za nějakých 1300, kolik nás stály. Je to top, vůbec nejsou jako použitý na podrážách, úplně super. Takže good deal. Jo, a ještě ti chci ukázat jednu věc. Můj kámoš Sinclair sehnal Fear of God shortky za 50 dolarů. Tyhle ty měly retail 600. Jebeti. Ale to může být fake v tom sekáči, ne? Samozřejmě. Když to nepoznáš, to nepozná ten týpe, který to vykupuje. Benzínce, našli jsme tam cacti, jak jistě víš, to je drink Travise, který už nebude se nikdy vyrábět, teďka už se dopravávají poslední zásoby a my jsme sehnali asi 6 těch boxů, takže pokud chceš, aby se nějaký ten box přivezl do Čech, píš mi do komentu, ať přivezu tohle do Čech, protože jsou fakt dobrými a tady pijeme každou noc. Takže pokud tady bude aspoň, nevím, 20-50 komentářů, ať přivezu cacti, tak ho přivezu. A jednomu člověku, který tady dal komentář, komentářů na Instagramu, jednomu člověku přivezu plechovku úplně zdarma po celý ČR. Nebylo zmožný retro. Tak ono záleží, kdo má ten sekáč, že? Jestli má prostě jako nějaký random týpek, anebo kdo prostě se, to je jako nějaký real sekáč, co se prostě o to fakt zajímá a fakt to jako podrobně čekuje. Že to je fakt dobrý. Fresh. Let me get some of that. Mě by zajímalo, jak to chutná. Pak jsme šli do Buffalo Exchange. Tam přišla holka, která přišla prodávat věci. A já jsem už z dálky viděl, že to má Dunky. Tak jsem za ní šel a říkám, kolik za ně chceš. A ona řekla 20 dolarů. A já jsem se podíval, říkal jsem, hele, jsou fakt jako hodně použitý, tady prostě má nějaký skvrny, blablabla, ale furt v pohodě stáv, říkám, dám ti 16 dolarů. A myslel jsem, že to ani nepřijme. A ona, OK, takže za 16 dolarů. Kamo, za 300 prostě napiš do komentu. Což máš nějakých 350 korun. Mám tadyhle ty Dunky, velikost 42. Kamo, koupíš vůbec třeba za 300 boty, já nevím, třeba někde ve sporty Simo, nebo tak něco? Však to ani nekoupíš, ne, do píči. Top. V nějakým normálním obchodu. Top steel. Máme Human Racy za 38 dolarů. Tady všechno je, ale nevíme, jestli jsou legit. Naštěstí máme pomůcku. Kdy to tak je? Toto je originál. Ne, ne. See the tag is all fucked.
This is totally different. Yeah, look at the font. It's totally different. No, ta přijde skoro stejný, legit. See it? Mm-hmm. It's all like thin. It's a little bit thick. Ale jakože na druhou stranu tohle jsou celkem dobrý fake. Na první pohled. Čau Kosma. Bych řekl, že jsou real, že tady to je krásně vyšitý. Ale na druhý pohled jsme poznali, že to je fake. A proto stojí $38 a ne 500. No ale vidíš, to prostě nikdo nepozná, že to je fake dosa. Když to budeš mít normálně na noze. To jsou strašně ugly tady tyhle Air Force, strašně. V samotném Buffalo Exchange jsem našel Triple White Forcey. Sice jsou repainted, jak vidíš. Vypadá to sice, kdyby to někdo natíral Primalexem. Ale za mě v pohodě, $34 jsem skoupil pro sebe tady na trip, protože je potřeba nějaký beaters a svoje Air Force beaters Triple White jsem nechal v Čechách. Takže tohle to je trip v Nickové Phoenixu v Arizóně. What's up guys, how's everybody doing? Hey, Mike. Missed everybody. We're out here thrifting, find some, found some gems. Here we are, drinking on some cacti. Dneska úspěšný den, myslím, že jsme ušetřili tak 90% okay. Z retailu. We lose.